Orientační běžci z celého Česka přijeli do Hradce Králové na tradiční jarní pohár. Jak sami organizátoři říkají, je to úplně první závod v sezóně a dorazí všichni orientační běžci, kteří jsou po zimě netrpěliví a chtějí už běhat v terénu. Například hlavní mužská kategorie je dlouhá 15 kilometrů. Tratě jsou přizpůsobený terénu, takže jsou trošičku delší, ale tím, že jsme tady na rovině, neznamená to, že to bylo úplně jednoduchý. Je tady spousta takových, řekněme, uzavřenějších pasáží, kde se musí závodníci prodírat mlázíčkem, kde není vidět moc daleko dopředu a trochu je to zpomaluje, takže není to úplně, byť jsme v rovině, není to úplně jednoduchý terén pro orientační běh. Do Hradeckých lesů, kde se jarní závod běží, dorazilo na 600 závodníků z celé České republiky a věkové rozpětí orientačních běžců bylo od 8 do 80 let. Včera jsem tady běžel noční závod a jako pro mě to bylo těžký, ale samozřejmě dneska ve dne si myslím, že už to bude lepší a jinak já mám rád roviny, takže super. No. Jezdím pravidelně každý rok, ale jako ty trati tady jsou dobrý, to není žádný velký převýšení, že jo, člověk musí toho na to roztrénování, ta podložka je dobrá. Jarní pohár orientačních běžců se na Hradecku v tomto období koná pravidelně a trvá celé 3 dny. Závod pořádá oddíl orientačního běhu OK 99 Hradec Králové.